Šikovní, máme to zvládnuté. A jako poslední nám zbyla holčička Vaneska Šanková. Vanesko, pojď. Čelem za Vanesko, pan Králi. Pojď blíž, tak. Tímto tě pasují do stavu prvňáčka. Mani levou ruku. Družinu první A máme tedy hotovou? Máme hotovou družinu první A. Já si myslím, že všichni pasovaní žáčci, prvňáci z první A si zaslouží ale velikánský potlesk. A protože máme na této základní škole ještě jednu první třídu, s vámi vyzkoušíme si ABC. Když je písmenko A, co jde jako druhé? Správně, máme tady žáčky z první B. Dovolte, abych pozvala jako prvního k pasování Ondřejka Bartoše. Ondřeji? Ondro, přistup ke mně blíž, otoč se zády a tímto tě pasují do stavu prvňáčka. Ondro, jak jen levou ruku. Děkuji. A i odrazy zaslouží gratulace od paní učitele a od pana ředitele. Jako druhá se připraví Markétka Bujová. Pojď mezi nás, Markétko. I tebe pasují do stavu prvňáčka. Markétko Šerku. Gratulujeme ti. A už mezi nás zvu holčičku Haničku. Tak, Haničko, i tebe pasují do stavu prvňáčka. Haní, ruku. A i Hanička se stala oficiálním prvňáčkem 5. základní školy. A už mezi nás zvu slečnu Viktorii Dudkovou. Pojď, Viktorko, mezi nás. A Viktorko, otoč se. To je úplná princezna. Tě princezna pasují do stavu prvňáčka. Dáváme šerpu. Hotovo. A protože jsme teď mezi námi měli samá děvčátka, tak pozveme dalšího rytíře budoucího Míšu Vojtíka. Michal Vojtík. Už si to přijde na bílém obři. Míšo, otoč se ke mně zády, tímto tě pasují do stavu prvňáčka. Míšo, levou ruku, to je prvá. Do druhého levou správně.